Kravařích se sešli pozvaní hosté spolu se zástupci měst a obcí u slavnostního aktu. Být pedagogem není jen povolání, ale zároveň i životní poslání. Dnes oceníme pedagogy z našeho regionu, poděkujeme jim za jejich práci a myslím si, že jim poděkujeme i za to, vlastně, jak museli odvádět složitou práci právě v době nouzového stavu, protože učili dálkově děti přes elektronicky, přes počítače a podobně. Program zahájilo kulturní vystoupení plné líbezných melodií. Svůj pomyslný svátek slaví učitelé vždy ve třetím kalendářním měsíci. Ovšem letos tomu bylo z pochopitelných důvodů jinak. Bohužel koronavirus a nouzový stav způsobil, že jsme museli všechno odložit, ale ani dnes v září, 16. září, není situace zase úplně růžová. Naštěstí není žádný nouzový stav, takže stýkat se můžeme sice za přísných bezpečnostních opatření i s rouškama, ale já věřím, že to nikomu vadit nebude. Jednotliví ocenění byli jmenováni a vždy předstoupili před ostatní hosty. Nominovali je buď školy, ředitelé nebo starostové či zastupitelstva. Ocenili jsme celkově 24 pedagogů. Mezi nimi byl jeden muž. Všem pedagogům, mým bývalým kolegům a kolegyním chci popřát pevné zdraví, hodně štěstí, hodně radosti z dobré vykonané práce i dobrou zpětnou vazbu od dětí i od rodičů a moc jim přeji také, aby jim byly nakloněny obecní a městské úřady a podporovali finančně školská zařízení tak, aby se jim těm pedagogům v těch školách dobře pracovalo. Přítomní v sále si vyslechli výčet činností, kterými vzácní hosté překračovali rámec svých povinností a kompetencí a rozšiřovali tak dobré jméno svého vzdělávacího institutu. Spolu s osobní gratulací přijímali oceňovaní s rukou představenstva Sdružení obcí Hlučínska, památeční dárky i rozkvetlou květinu. No a já bych jim všem popřála, ať se jim v jejich nelehké práci daří, ať jsou spokojeni, no a hlavně, ať je jejich práce baví. Co bych jim popřál? Hodně pevných nervů, hodně zdraví a možná i to, aby ty učitele a učitelky nikdy nenahradila ta televizní učitelka. Tak já, co by pedagog, bych určitě pedagogům popřál jednoznačně, ať zaprvé se jim vyhne koronavirus, protože tohle dneska je prostě téma číslo jedna a řešíme pořád roušky ve škole ano, roušky ve škole ne a tak dále. Já pořád říkám, že přece jenom ta výuka face to face s těmi žáky osobním kontaktu je daleko lepší a daleko jednodušší a daleko zábavnější. A samozřejmě bych všem učitelům popřál, ať jejich práce baví, protože většina těch učitelů skutečně nedělá svoji práci, ale má to jako poslání. A já vždycky říkám, ano, učitelství pedagogika je poslání. Takže ať u toho vydrží, ať je to poslání baví. Moc bych chtěl poděkovat samozřejmě městu Kravaře, které se ujalo dnešní organizace Dne učitelů zaměstnanců města Kravaře, ale také Hlučína, protože vlastně hodnotili ocenění pro Sdružení obcí Hlučínska. Chtěl bych poděkovat taky Základní umělecké škole v Kravaři za hezký hudební program na začátku dnešního oceňování a samozřejmě děkuji i kolegyním a kolegům, kteří nejenom přišli, ale i podporují tuto akci ve Sdružení obcí Hlučínska jako tradiční naší akci, takže věřím, že v ní budeme pokračovat i v příštích letech. V závěru setkání si přítomní symbolicky přiťukli perlivým mokem a právem si popřáli mnoho úspěchů a pedagogických výsledků, ale hlavně mnoho zdraví. Z Kravař, Rada Nadoležilová.